Tak, zdravím, tady opět Rapa a dneska bych vám chtěl ukázat, co dělat s takovouhle skřínkou, když je plná červotoče. Spousta skříněk má na sobě takhle dírečky, které značí, že tam někdy červotoč byl, ale ne vždycky. To znamená, že tam pořád je. To, že červotoč je stále uvnitř, se pozná jednoduše podle tady těch jedných pilin, které právě se na té skříni nachází, jo, jsou buď takhle nahoře, takhle to vypadá, nebo takhle uvnitř, a nebo když se skřínka vezme, tak to je pod ňou samozřejmě, že jo. Jo. A to je přesně ono. Na zemi takhle zůstávají zbytky těch pilin, přímo tady byla dírka, tady další, tady taky. Takže tady tohle to skutečně potřebuje a nedoporučuji něco takového mít doma, protože ten červotoč se pak rozleze po všem ostatním a to není dobrý. No a dneska si ukážeme, co se s tím dá teda dělat. Tohle je takový starodávný reprák. Z jednoho baráku tady kousek. Pan majitel nám ochotně dovolil si ho odnést, takže máme takovýhle zajímavý historický kus. No, co budeme potřebovat? Injekční stříkačku. Toto se jmenuje červostop. Zásadní věc, můžeme si takhle odlít. Dobrý. Je potřeba nějaký kalíšek, aby se to dobře nabíralo z toho. Tak. No a pokud teda vlastně jde vidět, že tam ten červotoč stále je, je to čerstvé, tak je nejlepší napíchat všechny ty dírky, takže takhle tímhle způsobem se prostě do každé té dírky stříkne trošička toho červostopu, no. A takhle a pořád. Nejlepší je to stříkat, aby to šlo co nejdál. Takže najít ten úhel, kam to vlastně jde, ta dírka. A tam to tak jako píchnout. No. Je nejlepší to dělat víckrát. Znamená, že teď to naimpregnuju jakoby jednou a pak třeba ještě jednou za týden nebo takhle za nějakou dobu, aby fakt všichni, aby se to fakt eliminovalo na 100%, no. Takže tak. Tak, teď tady dělám boční stranu a ještě bych zmínil jednu věc. Jak se fakt pozná ta čerstvá dírka, jo? Ještě tady tak zaostřím teda. Tak, přesně to je ono. Ona takhle vypustí takovýhle bordílek a právě v té kapičce jdou takhle vidět ty kousky těch pilin. Pokud je to stará díra, tak už tam ty kousky vidět nejdou. Jo? Takže tohle jsou vyloženě fakt všechno čerstvý. Jo, třeba takhle tahle už je čistá, ta už je starší, jo. A třeba tady. Tady to, jo. Jak z toho vypadne takovýhle bordílek. No a teď to napíchám ještě do konce, nechám to být a pak za týden se podívám, jestli tam ještě nějaký ten prach třeba na zemi nebo někde jde zase vidět, a pokud ano, tak to napíchám ještě jednou, pokud ne, tak je to v podstatě hotový. Určitě bych u práce doporučoval brýle, protože se často stane, že člověk to tou stříkačkou píchne do jedné dírky a z druhé dírky mu to vystříkne přímo do oka. Takže určitě brýle, asi aj rukavice, protože je to přece jenom jed. Z mě si moc příklad neberte, tady z toho videa. No, je to na obalu. Všechny ty informace ohledně bezpečnosti. Takže toť k téhle části. Ke zbavování se červotoče. Tak pod jedním z videí byl vznesen dotaz, že prý kde bereme ty rádia furt. No tak, abych pravdu řekl, někdy stačí jen takhle zajet prostě na garáž. Porozlídnout se tady. Něco vzít pod pažu a hnedka jít se opravovat. Takže jako, že prý kde bereme ty rády, ano. Tak třeba tady v takovéhle garáži. Takže takhle pár kousků. A je třeba už hotový.
a tak. Tak a tady máme poslední přírůstek do sbírky. Pomůžeš mě? Takhle. Takovýhle krásný magneťáček. Teslácky, jo. Tady takhle otevřeš, jo, krásně. Měřáčky. Jako klape to pěkně takhle. Otázka. Fungovat to asi nebude, chtělo by to prostě... Jo, co to dělá, no. Chtěl by to rozchodit. Takže to je další taková věc, která by se tady dala. Elektronky. Tady spousta elektronek taky nějakých. Všechno nakoupený. Prostě sranda, no. Tady taky něco je? No, takže takhle, no. Desítky kilo. Desítky kilo elektronek. No. Takže prej, kde bereme ty rádia, no? Tak asi tady, no.